Vítejte u podcastu Mám cukrovku, co teď? Jasné odpovědi, praktické rady a inspirace. Jak zvládnout život s cukrovkou? Začněme tam, kde je to nejdůležitější. U vás. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, co vás k nám přivádí? Chtěl bych se zeptat... Paní doktorko, minule jsme se povídali o pochybu. Už na sobě pracuji a pomalu si zvykám. Dneska bych se chtěl zeptat na měření cukru. Proč bych to vlastně měl dělat? Monitorování hladiny cukru v krvi je důležité, protože vám pomůže pochopit, jak vaše tělo reaguje na jídlo, pohyb nebo léky. Pomůže vám zjistit, co vám prospívá a co naopak může glykémii zhoršit. Díky pravidelným měřením můžete předejít komplikacím a lépe si upravit režim. A jak si mám cukr měřit? Pořád platí to klasické píchání do prstu? Ano, glukometrem si pomocí testovacího proužku změříte cukr v krvi. Je to spolehlivé, ale má to nevýhodu, že si změříte cukr jen v daném okamžiku a nevíte, co se děje mezi jednotlivými měřeními. Pak ale existují senzory, které sledují cukr nepřetržitě, což pomáhá vidět výkyvy nejen během dne, ale i v noci. Když mluvíme o měření glukometrem, jak se to správně dělá? To je skvělá otázka. Správná technika měření je důležitá, aby byly výsledky co nejpřesnější. Takže postup je následující. Připravte si pomůcky. Glukometr, testovací proužek, lancetu, což je jehlička na píchnutí a kapesníček. Umyjte si ruce teplou vodou a mýdlem. Tím odstraníte nečistoty, které by mohly zkreslit výsledek. Neutírejte si ruce alkoholem, protože ten může vysušit kůži a ovlivnit měření. Pořádně osušte ruce, protože vlhkost na prstu by mohla naředit krev a zkreslit výsledek. Nasaďte testovací proužek do glukometru. Většina moderních glukometrů se zapne automaticky. Použijte lancetu a píchněte se do boku bříška prstu. Nepíchejte do středu prstu, protože tam je kůže citlivější. Jemně zmáčkněte prst, aby se vytvořila kapka krve. Nemačkejte příliš silně, protože by se do vzorku mohla dostat tkáňová tekutina a ovlivnit výsledek. Dotkněte se kapkou testovacího proužku. Většina glukometrů si krev natáhne automaticky. Počkejte pár vteřin na výsledek, zapište si hodnotu, pokud glukometr nemá paměť nebo neodesílá data do aplikace. To je super návod. Já třeba občas zapomenu na to mytí rukou. Ano, to se stává, ale ruce je opravdu důležité umýt, protože zbytky jídla nebo potu můžou výsledek zkreslit. A ještě jeden tip. Pokud máte studené ruce, zkuste je trochu zahřát, třeba promnutím nebo krátkým protažením prstů. Zlepší se tak průtok krve a odběr bude snazší. Existují nějaké chyby při měření glukometrem, kterým bych se měl vyhnout? Ano, například je zmíněné nemytí rukou před měřením a příliš silné mačkání prstů. Ale dále je to používání špatně skladovaných proužků. Nesmí být vystaveny vlhkosti ani vysokým teplotám, jinak mohou ukazovat nepřesné hodnoty. A také používání prošlých proužků. Vždy zkontrolujte expiraci, protože staré proužky mohou ukazovat nesprávné výsledky. To jsem třeba nevěděl s těmi proužky, já je mám normálně v koupelně. Koupelna není úplně ideální místo, protože tam bývá vlhko. Nejlepší je uchovávat proužky v původním obalu a při pokojové teplotě. Třeba v nočním stolku nebo v lékárničce. A jak bych měl zlikvidovat použité testovací proužky nebo lancety? Počítám, že do běžného koše je házet nemohou. To opravdu byste neměl. Použité testovací proužky na měření hladiny cukru v krvi a lancety patří do nebezpečného odpadu. Doporučuji skladovat proužky i lancety v uzavíratelné nádobě, kterou nepropíchne jehla, takže skleněné nebo z tuhého plastu. A následně odvést na sběrný dvůr, eventuálně se na likvidaci domluvit se svým lékařem. A co senzor? Je lepší než glukometr? Senzory mají výhodu v tom, že měří cukr každých pár minut a ukazují trendy. Vidíte, jestli glykémie stoupá, klesá nebo je stabilní. Já je pacientům s cukrovkou druhého typu doporučuji, protože jsou super edukativní a pomáhají jim lépe pochopit svoji nemoc a dobře se na nich demonstruje, jak pohyb nebo různé jídlo mají vliv na cukr. Jak senzor vlastně funguje? Senzor je malé zařízení, které se aplikuje na kůži a každých pár minut měří hladinu cukru v mezibuněčné tekutině. Výsledky si pak můžete zobrazit na mobilu. Některé senzory mají i alarmy, které vás upozorní na příliš vysoké nebo nízké hodnoty. A jak je přesný? Senzory měří cukr v mezibuněčné tekutině, ne v krvi.
Takže se hodnoty mohou lehce lišit, hlavně při rychlých změnách. Pokud si nejste jistí, je dobré výsledek ověřit glukometrem. Zní to dobře, ale zavedení senzoru je asi bolestivé. Většina pacientů říká, že zavedení skoro necítí. A hlavní výhoda je, že pak už se nemusíte několikrát denně píchat do prstu. A co cena? Hradí pojišťovna senzory? U cukrovky druhého typu senzory většinou nejsou hrazeny pojišťovnou. Takže kdybych si chtěl senzor pořídit, kde ho seženu? Některé senzory jsou volně prodejné v lékárnách nebo přes e-shopy výrobců. A jak často bych si měl cukr kontrolovat? To záleží na vaší léčbě a domluvě s lékařem. Obecně ale platí, že pokud užíváte jen tablety, stačí občasné měření, třeba před a po jídle, abyste viděl, jak na něj vaše tělo reaguje. Pokud máte inzulín, měření by mělo být častější, ráno, před jídly a někdy i před spaním. Pokud se necítíte dobře nebo máte podezření na hypo či hyperglykémii, měřte se ihned. A co si z dnešního povídání odnést? Pravidelné měření vám pomůže pochopit, co ovlivňuje vaši glykémii. Dodržujte správný postup měření, abyste měli přesné výsledky. Glukometr i senzory mají své výhody. Záleží na tom, co vám lépe vyhovuje. Správné skladování proužků a dodržování hygieny je klíčové. Děkujeme, že jste poslouchali podcast Mám cukrovku, co teď? Nezapomeňte, každá malá změna může mít velký dopad na vaše zdraví. Máte otázky nebo tipy na další témata? Napište nám na Instagram Mám cukrovku, co teď? Nebo na e-mail mamcukrovkucoteď@gmail.com. Uslyšíme se příště. Ať vám zdraví slouží.